Let's go. Bude disco trisco. Teda jsme spolu koľko? Tak hodinu přibližně. Je to trochu skoro na po hodině skočit do postele spolu, ale noc je mladá. Těšíš jo, se mnou do postele? Já se těším, až se vyspíme. Dobrý to bylo. Tak se pojďme vymačkat. Myčka, stříkalo se, jasně. Holky tančily, jo? Dělám, co můžu. Pusa byla taková, že si myslím, že je ještě hodně na čem pracovat. Let's peep go! Pame! Říkám si, ohniště, dobrý, hashtagy katastrofa. Strašný. Ona políbila mýho manžela. No bije mi srdíčko teda, Další blondinka ve vile, jako to je vždycky, jako to jsou 3+ teď. Takže já jsem moc rád, jako 3+ teď. Výborné. Blondýnky samozřejmě stále vedou a je to těžký, no, protože teď to je blondýnka proti blondýnce, takže jako mám docela z toho zavařenou hlavu, no. Mě dali s Adrianou, vidím ji jako bratra, fuck. A pak teď jsem s tou Majkou, jsem zjistil, že teď je tam 6 rokový rozdíl, jako oh shit. Pardon, jsem se do toho trošku teďka zamotala. Jak je možné, že nemám dlouho vztah, no to by mě taky zajímalo. Už je to prvýkrát. Na to, že jsou misky, tak mi přijdou docela chytrý. Prostě nebude mi to takto tu pchať do huby. Tomáš, pozri, jak to vyzerá. Príjemné? Vôbec. Ráchel či čarodejnica? To neviem, ale taký skrytý diablík určite môže byť. Ja som sa teď bavil ako s Liu a tak a k nemu ako sme mluvili dlho, mu vôbec nerozumiem. Oba holky sú z východu a ja vôbec neviem ani co východ je. Ja, ako ja som vychodil, neviem. Och, môj bože! Tak jako jsou Slovenska, ale jako já začínám jako rozumět líp a jako když nic, jako něčemu nerozumím, tak se posměju a jako oni se začnou smát, tak to je good. Tomu rozumím, když se smějou, tak to je dobrý. OK. My iba palec hore, Chris, let's go! OK, tak... No. Mirko, počkej ještě, můžeš mi ještě počkávat tady na levém oku. Kde tu? Ne, left eye. Left eye, počkej, mám si to. Ne, left eye. Na, nos. OK, dobrý. Počkej, že tak to opraví. Lano. Nejde. Love is in the air. Kluci, děkuji.